и солнце светит, тогда все. Дрыштел? Да, вот. Дрыштел? Хвилку ты. Хвилку ты? Прочь хвилку я нам. Виктория ТВ. Роман. Роман и... Губник. И губник. Ты, ёб твою мать, блядь, чё? Я Милан. Ты Милан и Серёжа, да? Серёжа, а Дима. Дима и Серёжа. Ты то видишь? 4-1. No. A Hubňový je, vypadá na 50, ale je mu o rok míň. Jo? Ano. To je Milde 172? Ej, ty to víš úplně. Přijme. Jako fakt? Jo, úplně se strefil. A Hub má 185. 191. Ty kráva. Sorry, bracho. Milan určitě někde na vesnici. No, ale jméno té vesnice. No? Ty ho nespomenu si. Hub začínal v Olomouci. Ty si loď zavole. Ne, no, vole. Halenkovi. No. Halenkovi. Tak v Halenkovi. A kde ty Milane? Ty to nevíš? Ne. Já ve Štících. V Štíce, ty. Milda 6,5-7. Mhm, správně. A Hubňa má velikost... jak... takovou lyžařskou botu má trošku, no. Lyžařský lyžák, no, 10,5. 10,5, no. A tak třeba řeknu... anglický styl by se ti mohl líbit, tak řeknu třeba... Real Madrid. Má bráchu Michala. Plus ještě dva. No a ty, takže nic, no. Teď jsem se cítil jako, že to 100% uhádnu. No, tak zase. A ty máš bráchu. Správně, Romane. Já nevím, protože já spím dřív než on. A Hubňa chrápe hrozně moc. On už je starý, no. Rychlá zběsile. Ty vole, tě napadlo tak rychle, jo. Jseš takový ocelovej třeba. Taková kráčející skála třeba.